Mount & Blade Bannerlord, konečně dlouho očekávaný nástupce Mount & Blade Warband, hry, která je v našich tady úrovních, našich sférách, v našich zemích československých, velmi, velmi populární, extrémně populární, na rozdíl od třeba od nás jako na západ, si myslím, že od nás na východ, my a na východ je to hodně populární. Takže to je rozhodně srdcovka, která tady získala status kultovní hry a pokračuje ve formě tady Bannerlordu, dlouho očekávaného nástupce, který, mimochodem, víte někdo, já úplně si nejsem přesný, jestli to je sequel nebo prequel, já mám takový pocit, je to sequel? Co se loru týče, já jsem do toho loru nikdy v Mount & Blade nezabředl, nazdar Nikole, vítej. Mimochodem moc děkuji za darovaný sub Montymu, protože Monty v něm pokračoval, takže úspěch, moc děkuji. Co se týče options, projdeme si jenom v rychlosti options, to je docela důležitý, asi spousta lidí třeba zajímá, jak ta hra jede. Ta hra jde na to, že to je předběžný přístup, který je vydaný v současnosti za 45€ s 10% slevou, za plnou palbu pak euro 50, což je docela jako vysoko asi. Na druhou stranu, když si vezmeme, kolik jsme na tom Warbandu třeba nahráli hodin, tak si myslím, že těch 50€ asi za to bude stát. A no, uvidíme, to je právě to, co nás teďka zajímá, že jo, nejvíc. Takže v podstatě, mělo by to být prequel? Odehrává před Warbandem, výborně, děkuji. Takže co se týče optimalizace, protože to je největší otázka v rámci předběžného přístupu vždycky, si myslím, že to je docela v pohodě na mý sestavě, která je vždycky uvedená v popisku videa nebo pod streamem, tak to jede velmi dobře, což je relativně to samé, co oni doporučujou, jako doporučenou sestavu. A jenom jsem snížil stíny a pár věcí. Nikol daroval ušímu sub, moc děkuju, vítej. Protože stíny jsou největší prevít, který žere spoustu výkonů a navíc vzhledem k tomu, že jako když já to jenom hraju sám, aniž bych streamoval nebo natáčel, ta hra je úplně v pohodě, plynule 60+ FPS, menší výkyvy při velkých bitvách, ale to se dá doladit tady tím bohatým nastavením. Co se týče pak když zapnu stream, tak tam už je vidět znatel jako pokles nějakých 10 něco FPS. Co mě trošku zarazilo, je, že neplánujou oficiální český překlad té hry, bohužel. Se myslím, že zahlídl někde zprávu, takže bude muset počkat asi na nějaký fanouškovský překlad. Což vždycky není asi jako ideální, ale hold, malá země. Na druhou stranu jsem si myslel, jak je to u nás populární, že by to mohlo být oficiální ten překlad, no škoda, není. Tak, máme tady kampaň Custom Battles. Multiplayer tu není, proč tu není, protože ten zapínáte odděleně v launcheru, když spustíte na streamu hru, tak máte výběr single player, multiplayer, tam si vyberete multiplayer, tam je přímo. Oni tam mají dodělaný nějaký ten progres, že levelujete v podstatě, je to udělaný trošku jinak, že jo, než to bývalo, my se na to asi podíváme určitě dneska i. Zajímavé, na streamu mohu sledovat v kvalitě 900p. Jo, přesně, protože já jsem to snížil na 1080, na Full HD to jelo jakože dobře, ale pak když jsem to zkoušel v multiplayeru, tak mi přišlo, že to má záseky, zádrhy a nechtěl jsem mít záseky ani zádrhy. Takže jsem to snížil jsem bitrate je nechaný, snížil jsem rozlišení. No uvidíme, jako můžu to přehodit, jestli tohle pojede extrémně v pohodě, ale myslím si, že takhle by to teoreticky mohlo stačit. U Warband udělal překlad distributor, ok. Takže tady si můžete vybrat custom bitvy, na to se podíváme zase třeba někdy jindy, ale můžete si tady vytvářet prostě ty bitvy s jednotlivýma frakcema a nepřátel. Hele, dost mi to začíná připomínat trošku i Warhammer v tom stylu, jakým to tady je, takže to rozhodně v tom ta hra nějakým způsobem pokročila. Já jsem úplně nikdy nějak extra nehrál, nazdar Metaliku, ahoj Zdechl. Nehrál kampaň, prostě to mě nějak nebralo. Vzpomínám, že jsem hrál tak dvakrát pořádně tu kampaň v podstatě. Takže my si dáme kampaň z důvodu toho, že se podíváme na to, jestli tahle kampaň mě bude bavit, protože ta předchozí ve Warbandu mě jako nějak extrémně nikdy moc nebavila. Byl to takový, já nevím, mě to prostě nechytlo nikdy ta kampaň.
Já jsem nahrál prostě stovky hodin na tom multiplayeru, na bitvách, ať už ve Warbandu, tak v Napoleonic Wars, tak v Fire and Sword, který skoro nikoho nebavilo, ale mě to bavilo docela, to bylo fajn. Tam byly ty bitvy těch velitelů. Z nějakého důvodu v téhle části obrazovky není hudba. Prostě tady ticho. Jako v hrobě. Tak, máme na výběr 6 frakcí, co mi tady chat napověděl, tak se jedná o prequel, tedy se to odehrává příběhově před Warbandem, tedy před tou minulou hrou. Máme tady 6 různých národů, Vladiány, Sturgiány, Sturgeons, Vladians, Empire, nějakou si říši, takovým v podstatě Římani. Ještě navíc, podobně jako Římani, je to rozdělený na, co tam bylo, západní, východní a jižní, nebo něco, před jedničkou, okay. Myslím, že před Warbandem, já nevím, jestli před jedničkou úplně, hele, co se loru týče, to si musíte vysvětlit v chatu, to já do toho nezabředl nikdy. Aserai, Kuzites a Batanians, v podstatě řekněme, že to jsou takový ty jakoby předchůdci těch frakcí, které známe z Warbandu. Možná jenom ty Batanianové jsou, to jsou taky Keltové, to taky klasický středověcí nějací rytíři, či co, tohle jsou Vikingové, tohle jsou Římani, tohle jsou Arabové, tohle jsou Mongolové a tohle jsou taky Keltové, Piktové a podobně. Warband je prakticky jednička, jen tam jsou Saranidi. OK. Takže tohle jsou frakce, které tu jsou. Já jsem upřímně vybíral, já upřímně ani nevím, protože mě přišly tak nějak v pohodě všechny, že docela líbily i Aserai. Sturgiáni se mi líbí. Já jsem teda koukal na videa v rámci jednotek jejich, který mají, jaký mají ty vojáky a ty třídy tam, protože je to rozděleno multiplayer na třídy, což je zajímavý. No podíváme se na to. Je to jiný, než to bylo ve Warbandu. Už si nevybíráte jednotlivý vybavení, čistě jako ve Warbandu, ale vybíráte si třídu vojáka, což je trošku... Takže já jsem upřímně přemýšlel nad Vladiánama nebo říší Empire, což... Mimochodem, neštvalo někdy, že se to jmenuje Kalrádia a ne Kaldária? Kalradská říše na sestupu a dokonce před vraždou císaře Arenikose jednou spojený, nebo dříve spojený, spojená říše je rozdělena politickými rivaly nebo rivalitami. No, takže to je takový vždycky příběh tady. Mongolové, Vikingové, no každý má něco, co by chtěl. Hele, dáme Vladiány, mně se docela líbily. Tady máme takovýho borce v epesních kalhotkách. Musím říct, že mají, jako ta grafika je pěkná. I docela jako nějaký slušný smysl pro detail, co se týče nějakých jako tady věcí typu ty klouby na rukách a takhle. Způsob, jakým můžete si tady, to byl risky click of the day, jsem doufal, že to není jako v tom, v Conan Exiles, a to není. Způsob, jakým si tady můžete hezky upravit tu svoji postavu, kterou stejně nevidíte, tak je tady více než bohatý, takže já tady úplně nebudu nějak extrémně. Hele, to by stream byl jenom z tohohle. Jo, takže asi si vybereme, zkusíme dát random. Hello. Počkej, já nejsem trpaslík. Zase být trpaslík by bylo asi dobrý v rámci... Obr trpaslík. By bylo dobrý v rámci, jako, že když na vás budou střílet. Takže to by bylo asi fajn, ale zkusíme si něco dát random. Uvidíme, co to bude házet. Jestli to bude házet úplně... šílenosti, nebo to je úplně jako blbý, ne? Nebo... Ale tohle to je OK, helium. Infantry! OK, kuřák. To dáme někam sem. Dobrý. Budeme trošku vyšší, protože nejsme žádný přizdí sráči. Tak, ksicht nebudeme úplně dělat, bradu taky ne, dáme si vlasy, fousy,
Dáme si, tady byly nějaký, to ne, můžete to oddáli přiblížit, ale tohle je v pohodě docela. Vypadám, že máme leklý oko, ježiš, my máme symetrický oči, no fuj, a to je jedno. Já jsem vždycky tuhle část Mountain Blade přeskakoval, nebo dával náhodně, a jedině v multiplayeru jsem si s tím vždycky vyhrával, ve smyslu, že jsem udělal tu nejhnusnější postavu, která šla udělat. A takže to byla jediná moje, tak jako jediný, když jsem si hrával s nastavováním tady tohodle, a mně se nelíbí, jak má, vypadáme jak trošku, no dobře, kde byl ksicht? Face depth with, trošku máme úzký ksicht, to za prvý, děkuju. V oči máme šilhavý úplně. Depth, eyelid, height. Otevři trošku oči, kamaráde. A tady byl asymetry. No, prosím, jsme byli úplně asymetrický, takže děkuju. Shape, outliner, height, moment, lid, position. Já v pozadí je slyšet... Slyšet kůň? Ok, dobrý. Tak, vlasy máme, dobrý, tohle z toho. Takže tohle tady úplně krásně do detailů můžete udělat. A bum, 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 next. Teď klasicky přichází na řadu výběr postavy, že jo, to bylo vždycky takový ten příběh, ten životopis té vaší postavy, kterou jste si udělali, tak jako odkud pocházel, komu se narodil, kde byl a tak dále. Takže zrzek, no. Takže to tady je taky možný. A rovnou vám to tady nahází ty vaše bodíky. Co odstranili, tak ta obrazovka s tím obrovským množství atributů a skillů a všeho, kam si rozdáváte. Tam byly vlastně tři, že jo. Tam byly klasika jako něco jako síla nebo něco. Síla, agilita, inteligence a ty věci. Pak byly ty různý skilly jako léčení a boj na koni a... nebo jízda na koni a se štítem boj a tak dále, a pak byly zbraně, že jo, jednoruční, dvouruční, dřevce a takovýhle. To tady není, to všechno si dáváte pomocí tohle. Takže máme tady, že jsme se narodili do rodiny nějakého tady baronova retainers, to jsou jako někdo, kdo udržuje ty jeho statky nebo něco takového asi, že jo. Takže, nebo městští obchodníci, její zemani, teda aspoň ten, Rimworld to měl takhle přeložený, městský kovář, lovci, anebo žoldáci, správce to by mohlo být ono. Takže a vždycky vám to tady napíše, což je to, plus je tady nějaký lore k tomu, a vždycky vám to tady napíše, co tady máte, jako 10 skill level, dostanete jeden focus point, což je tady všechno jakoby k tomu dopsáno, napsáno, tady jsou tyhle ty bodíky, že jo, bow, crossbow, throwing, riding, athletics, smithing, co tady všechno, co bylo dřív, ale to tady je trošku relativně zjednodušený. Takže dostaneme takhle bodíky postupně rozhozený, nebo když si vybereme tohle, dostaneme jiný. Dáme třeba lovce, to je jedno. Jako lovce jsme žili ve vesnici, ale nevlastnili jsme vlastní půdu, místo toho jsme, náš otec zásoboval, nebo byl pracoval, jakoby měl placený nějakou placenou práci s dlouhými cestami do lesů, kde lovil a dával pasti a vždycky... něco, game wardens, nemá to být jako zvěř, nebo, ne, ale nebudem to překládat, to bychom tady byli buví jak dlouho. A dál si vybíráte retainer sluha, ok. Dál si tady vybíráte jako svoje dětství a jdete v dětství až prostě po dospělost, takže to je možná taková menší změna. Tam to nebylo úplně takhle až dopodrobna, ne? Myslím, že uvidíte. Takže v raném dětství jako dítě jsme byli známí svými vůcovskými schopnostmi, že jo, jako šestiletej, to je každý šestiletej znám svými vůcovskými schopnosti, to je schopnostmi, to je samozřejmý. Jako dítě jsme mohli co? No, schopnosti tady s lidma vycházet třeba dobře. Hele, něco tam dáme. Ono na tom víceméně asi úplně zase tak nezáleží. V dospívání
jsme mohli třeba sbírat bylinky v divočině, lovit malou zvěř, prodávat zboží na trhu, opravovat projekty. Tak když jsme byli lovci, tak už jsme lovili, že jo, nějakou malou zvěř, tak v tom jsme byli dobří a postupně vám to tady dává, tyhle ty bodíky do toho vylepšuje, takže asi budeme mít lukostřelbu docela dobrou. V mládí jsme jezdili s průzkumníky, trénovali s pěchotou, přidali se tady k nějakým jiným bojovníkům, a nebo pochodovali s následovníky tady u kempu nějakýho. Tady mě bude vadit ta středověká, ten středověký slang, který neznám do překladu. Třeba jsme jezdili s průzkumníky, tak. Jezdili jsme s průzkumníky. Je super, jak vám to změní tu postavu postupně. Vlastně na základě toho získáváte i zbraně, mám takový pocit. Takže to je docela zajímavý. Lovili jsme nebezpečná zvířata, investovali jsme peníze do nějaký země, zachránili jsme svoji vesnici před povodněma. Porazili jsme nepřítele, během dospívání jsme porazili nepřítele v bitvě, takže dostaneme třeba jeden atribut tady do Vigor a jeden Valor a 20 renown, tedy nějakou tu reputaci nebo něco takového, co to je. Tak a tady máme svoje jako pozadí, ne jako to pozadí, na kterém sedíme, ale ten náš příběh. Jako mnoho rodin z Kalrádie, náš život byl v podstatě jako zasažen válkou, tvůj domov byl zničen procházejícími armádami, nebo armádou za armádou, prostě mnohými armádami. A nakonec, nebo eventuálně si prodal všechen svůj majetek a vyrazil si se svým otcem, matkou, bratrem a svými dvěma mladšími sourozenci do nového města, kde si slyšel, že to je bezpečnější, ale nezvládl si to. Na cestě v hospodě, kde si zůstal, nebo na hospodu, kde si byl, tak zautočili nájezdníci a tví rodiče byli zabiti a tví dva mladší sourozenci byli unešeni. Z toho nikdo není unešen, ale může být unesen. Ale ty a tvůj bratr jste přežili. Takže protože přežili jsme, proč? Protože jsme tady porazili nějakého toho nájezdníka, šípy jsme odehnali, ujeli jsme na rychlém koni, přelstili jsme je, anebo jsme se organizovali tady nějaký protiútok, či co. Jo, to je super, že máte vlastně, každý národ má jiný to pozadí. Takže jsme ho třeba tady dokázali nějakým způsobem porazit, toho nájezdníka. Takže to jsme dostali, dobrý. Dáme si jméno, nějaký náhodně, uvidíme aspoň, co tady je za Chorik, Perin, co tady je za nějaký možnosti. Něco... Leotold, to zní velmi šlechticky, Leotold, ale my nejsme šlechta. Fenton, Durold, proč ne, to zní jako Durex, to ne. Lamkard, Aldrik, dobře, budeme Aldrik. Tak, tady je nastavení obtížnosti na Zdar Azraeli, tady máme nastavení obtížnosti, kdy si můžete nastavit, jakou damage budou získávat vaši přátelé vojáci, což bychom měli dát na úplně nejnižší. Můžete, je tady jenom v podstatě very easy, anebo realistic, nic jiného tady není. Takže budou dostávat třetinovou damage, dvoutřetinovou damage, anebo realistic plnou damage, předpokládá. Nikol dává sub Azraelovi. Jo, děkuju, Nikole. 40 sabů už. Pak tady máme damage, kterou obdrží. Hele, já to dám, dáme to normálně na easy všechno. Tady máte třeba verbování, obtížnost verbování, takže dostanete jedno extra. Já říkám, kampaň jsem nikdy nějak extra nehrál, takže pro mě to bude bohatý. Tohle to. A tady zapnout smrt, nebo umožnit smrt, což znamená jako, že hrdinové, ty vaši hrdinové, že můžou zemřít v boji. Takže to tady dáme, proč ne? Tak započneme hru. Započneme hru, budou moc umírat ty hrdinové, který naverbujete, že jo, cestou nejenom chudáci pěšáci a vojáci, ale i hrdinové jako takový. A jenom doufám, že to teďka pojede
Dobře. Ale zkoušel jsem to. Zkoušel jsem to. Bohužel, těžko se zkouší, jak to pojede na streamu, když nezapnete stream, že jo? To je vždycky blbý, ale tak uvidíme. No. Bratře, již to byly 3 dny, co jsme sledovali ty bastardy. A myslím si, že se k ním dostáváme blíž. Potřebujeme si promyslet, co se stane, až je chytíme. Jak zachráníme Varika a Aldu. Alana? A jsme připraveni na boj. Takže tohle vypadá jako staré, tady můžeme trénovat. My se na to jenom v rychlosti podíváme, co tady je za tutoriál, tak teď si zdarování dávám pauzu. Prosím tě, dej si pauzu, hele, v pohodě. Moc děkuju. Já myslím, že už jsi dal pauzu, ne? To byla krátká pauza, tak si třeba dej delší, hele. Můžeme přeskočit, ale bylo tady přeskočit, myslím, že kdykoliv, takže já jenom ukážeme, co tady je za tutoriál. Je tady tutoriál pro lidi, který... pro lidi, který to jako nehráli nikdy. Nazdar Acere. Takže můžete trénovat tady střelbu, můžete trénovat jízdu na koni a můžete trénovat klasický boj na blízko, takže třeba ve střelbě je tady všechno, kuše, luk, oštěpy, takže když třeba vezmeme luk, tak můžeme jít semhlec a střílet na tyhle ty džbány. Mimochodem můžete plusem mínusem na numpadu přibližovat a oddalovat. To mám rád takhle, nebo můžete R-kem přepnout do prvního pohledu, shiftem zase přiblížíte, bum, bum. Můžeme zase tady zničit všechno, co se dá. Charlie Violet, díky, vítej. Takže tohle, tady máme i takový menší challenge s mlýnem, to je jedno, to můžete splnit, kuše tady jsou oštěpy, takže to je takový... Poprvé u doktora na Twitchi, jinak sleduji hlavně na YouTube, hodně štěstí, doktore, moc děkuji. Vítej. Tady máme jízdu na koni. A tady si vyberete zase zbraň, luk, a nebo kopí, a nebo meč a jezdíte tady po té dráze a pokoušíte se. Můžeme vzít třeba ten dřevec, to je jedno. Oblíbená hra roky, čekáš na pokračování, no tak to nás bude, takže tady můžeme se netrefit třeba. A můžete projet tuhle dráhu, rozbít všechny džbány, stihnout to v nějakém čase. Sem tam mi přijde, že se tady najdou ještě nějaký buggy, protože hodně takový jako... okay. Mi přijde zpožděný audio, že tady je občas. Že se něco rozbije třeba, nebo... Jo, že to lagne trošku. Ale jinak docela dobrý. Co se týče ovládání, tak mi to přijde strašně moc podobný jako Warband. Je to... Já jsem měl takovou, nic, to jste neviděli, já jsem měl takovou obavu z toho, že to bude v podstatě, že to bude Warband s lepší grafikou, že to bude akorát prostě Warband s lepšíma texturama, což na jednu stranu by na tom asi nebylo vůbec nic moc špatného. Přece jenom po takové době by si ta hra už zasloužila mít nějakou lepší, koníčku brzdí, nějakou lepší grafiku, ale je to stejný, ale přijde mi to jako relativně jiný, no uvidíme dál v kampani, multiplayer je rozhodně jako předělaný víc do toho moderního stylu, v tom smyslu vybírání těch jednotlivých tříd a klas a toho vybavení, který tady je jiný než bylo. Zet na YouTube začínal a teď tam jsou v podstatě záznamy streamu, protože nemá čas na natáčení. Buď to může streamovat nebo natáčet. Tady si můžete dát souboj, to je super, jak když se přiblížíte, tak oni hnedka přestanou a čekají na vás. Tady je nějaký jednoduchý protivník, tady je těžší protivník, vyberete si zbraň a projdete to všechno, tady si můžete, tady vás naučí, jak... Hnedka začnou zase bojovat. Tady si můžete vybrat jako, nebo vyzkoušet ty útoky jednotlivý, že jo, ten systém toho boje tady a tak dále, tak dále. Takže to tady klasicky si můžete projít.
Musíš žbrknout na hardwareové nároky nového, snad překoušel můj komp. Doporučený hardwareové nároky jsou v podstatě to samé, co já mám jako PC, což je uvedený pod streamem, takže... myslím, že jenom grafika je tam 1060 s 3 giga. RAM s 3 giga pamětí, jinak by to mělo být teoreticky stejný, ale asi bude stačit 8 giga RAMky možná. Tak. Předtím, než cokoliv uděláme, máme nízký zásoby jídla, na severu je vesnice a musíme si koupit nějaký zásoby a najít nějakou pomoc, takže tam vyrazíme. Ja, to je klasika, tady si najdeme tu, tady máme tu mapu Kalrádie teda, takže vidíme, jak se to, Ečkem kvečkem se to stále dá otáčet? Ono se to nedá otáčet, Ečkem kvečkem, what? Ah, sranda. Jedna z 10 nejhorších hra roku. Tady mám vyskakovou nápovědy tutoriálový, což je fajn, to bylo taky, mi přišlo vždycky jako chybějící. A pravým tlačítkem podržíte a můžete rotovat mapou, super. Takže takhle, jinak co je tady, tady je úkol. Tady máme úkoly nějaký. Tady máme naši postavičku s těma skillama. V tom se úplně ještě nevyznám, máme ještě jeden skill, já se ho zatím nikam nedám, to asi nepotřebujeme úplně řešit, ten tutorial nám to asi pak poví, takže vyrazíme do vesnice. Mrknu na to nainstaluji, abych pak viděl, jak ti to jede stejně. Jak ti to nejde stejně jako Stellaris? OK. Tak, my se projdeme po vesnici, tutoriál vám prostě. V podstatě jakoby pomůže v té hře. Mě co vždycky vadilo na Warband kampani je to, že já jsem se vždycky objevil a bylo těžký jako se odrazit a začít nějak jako rozrůst tu svoji skupinu. Vždycky by přišlo, že se někde objevím, jedu, snažím se naverbovat lidi a pak se najednou z ničeho nic někde objeví rychlejší skupina banditů, dvojnásobný síle a vždycky mě sejmou, jsem zajatej a takhle hodinu jsem furt někde zajatej a to mě totálně vždycky iritovalo, takže jsem hrál hlavně multiplayer. Tak, tady jsme ve vesnici. Tam máme motion blur? Tam je motion blur, nebo co tam je? Mi přijde, že tam je motion blur. Shader? Vidí někdo motion blur? Motion blur. Cool. Bez urážky se Stellaris. Mně to také nejde. V pohodě. No, mi to jde, ale. tady máme vesnici Altem. Nevím, jestli to bylo v původní hře, ale Altem si zobrazíte ten úkol, nebo v podstatě jména. A v multiplayerové bitvě jména všech těch vašich spolubojovníků, protivníků a tak dále. Můžeme pod mapu. Jízda na koni je fajn. Jen ještě trošku ty animace by to chtělo předělat, protože drží vzduch a tak dále, ale je to předběžný přístup, takže tady není asi moc co řešit. Tak, jsou taky detaily. Jo, takže v podstatě jsou tu banditi, zajeli lidi, zajeli tady, dělali nájezd na vesnici, to nebudu všechno překládat, on to. Zajeli pár lidí z téhle vesnice, dělali útok, zajeli i ty naše sourozence. A máme od nich úkol, myslím, že ječkem se můžeme dostat do úkolu tady. Takže máme narekrutovat vojáky, máme si koupit nějaký obilí, nějaké zrno a pak si s ním promluvit. Tak, to všechno uděláme. Tabulátorem se dostaneme, podržíme, dostaneme se zpátky na mapu, to uděláme z té hlavní mapy. Tady můžeme rekrutovat vojáky. Tak, tady máme kolik stojí, že mají koně a v podstatě statistiky, skilly, level. Rekrutovat všechny. Tady máme nějaký další věci, tady asi kolik můžeme mít teda partu. Tady bude Žolt, tady je asi předpokládám pohyb té družiny, jak se změní, jaký je,
peníze, co máme, peníze, kolik to bude stát, tady to můžeme vrátit, tady to můžeme zrušit. Ne, to UI vypadá dobře. Paradox by si mohl dělat poznámky. Vypadá to jako relativně bohatě a čistě. Nevím. Tak, máme si nakoupit tady nějaký zrní, koupíme všechno třeba, už nám stačí jedno, nevím, koupíme všechno, zaplatíme 48, můžeme otáčet tady s Joudou. Ha, máme i civilní obličej. Melee weapons, tady můžeme filtrovat, vidíte, filtry to má v předběžném přístupu. Tak, a my si máme promluvit s tímhle Joudou, klikneme na něj. Tady jediný možná, co by se mi líbilo asi, protože on to zase bude loadovat a půjde zase zpátky na tu mapu. To mi přijde zbytečný. Proč to neudělat rovnou na té mapě? Se zbavit loadingu tady. To by stačilo. Tak, jasně, máme, co jsme chtěli, co jsme potřebovali a on mě ještě upozorní na to, že tady je potulnej nebo pocestnej v podstatě, nebo jakoby tulácký doktor, který tady chodí od vesnice k vesnici a léčí tady ty vesničany v okolí, ale už ho pár dní neviděli, nebo naposledy ho viděli před pár dny a měl nějakou truhlu či co, zajatej banditama, prostě blá, blá, blá. Tak. Koníku, vyndej tu hlavu z toho zadku, ok, tak dobrý. Slípky tady jsou, je to živý, je to hezký, jako vypadá to moc pěkně. Já mám trošku stlumený ty stíny teda akorát, ale vypadá to moc pěkně. Jako graficky to vypadá pěkně, optimalizovaný je to, si myslím, na předběžný přístup velmi dobře. Takže jediný, co fakt tak nějak jako furt ty animace prostě trochu jsou takový. Jsem nějaký pupkatej? Ty vole, no jo, já jsem si zapomněl dělat ty svaly na břichu. OK, no nic. Takže jako vypadá to moc a moc pěkně. Si můžeme tenhle pohled. Opravdu to se jim povedlo. Takže tabulátor zpátky na mapu. Z vesnicí do vesnicí, no, však víš. Tam někam. Takže tady se nám rozjeli banditi. A my opustíme vesnici a máme tady tři skupiny. Teď by mě zajímalo, protože která z nich bude mít takby ty zajace. Já myslím, že to je vždycky ta poslední, na kterou zautočíte. Že to není jakoby daný, ale vždycky to ta poslední. Co tady chybí, nebo co si pamatuju, že bývalo byl vždycky jaký ten krátký jakoby nějaká ta průpovídka, jako že můžete utíct nebo zautočit, nebo jako dejte sem prachy, že jo, když vás přepadli a tady jenom prostě útok. To je taky jako strohý relativně, ale asi proč tam strkat nějaký zbytečný texty, když tam nejsou potřeba. Tak, my můžeme, máme klasický úkoly, nebo tady zlepšili to ovládání té vaší družiny, na to se tady hraje hodně, to je velká součástička tohohle Bannerlordu, takže jim dáme charge, útok, co my máme za zbraň, palcát, ajajaj. Oni mají kameny, myslím, že tak pojedeme na blízko. Ne, nemají kameny, jsou náhodně, některý mají kameny. Tak si vezmeme luk. Hej, to byl můj kůň. Zasáhl koně do hlavy. Si přišli hrát s kamením. No výborně, tak jsem je všechny porazil, jsem nejlepší vůdce téhle celé družiny. Paráda. Získali jsme nějakou morálku, nějakou reputaci a tak dále. Tak, tady můžeme vzít. Ale dva zajaci. Takže obsah té družiny je vždycky náhodně generovaný, protože jsem to hrál odpoledne, tak tady byl jeden zajatec v téhle skupině dán a teď tady budou věci, jasně, přesuneme všechno. Si můžeme podívat, jestli náhodou není něco lepšího, není, máme lepší věci, tohle nemáme vůbec. Pravím si zobrazíte encyklopedii, okay. Ale, nebo takhle můžeme přesunout, super.
A boty máme lepší. Dobrá. Hotovo?